Nazdar, feláci a felačky. Dneska jsme si zahrali Lulu na ranku Master. A jako nečekal jsem, že to bude v Masteru horší než Diamondu. A to je tak všechno, co řeknu. A teď se pojďme hodit na build. Tak, máme tu Ardent Sensor, protože jsou Jinxu, která by primárně měla být to naše keríčko, který chce buffovat. Dále tu je Hextech Mega Drive, aby jsme mohli co nejčastěji zkástit ten štít na našich botách, který jsme si tak koupili, ale předtím ještě. Dále Harmek Echo, aby jsme měli nějaký ten sustain navíc a healovali, stejně budeme za tu Lulu furt běhat. A Teens Unholy Grail by jsem úplně nestavil, tady má být Awakened Soulstealer, ať máme co nejčastěji z naší ultimátku. No a na závěr Protector z WoW, protože budeme stát backline, čili když nás někdo skočí, dostaneme ať už štít my, nebo náš spojenec. Font of Life, aby jsme mohli hrát agro na lince, plus dávali nějaký ten sustain našemu týmu do teamfightů. Proč to není vidět, do prdele, ach jo. Tak, Font of Life. Můžu, prosím, děkuji. Font of Life, aby jsme dávali nějaký ten sustain našemu týmu do teamfightu, plus mohli hrát trošku víc agresivně na lince a skrz ten sustain. Gathering Storm, až skýdlem do lejtu, loyalty, protože chceme dávat nějaký ty added defense našemu AD kričku na lince. Ability haste, protože nebudeme mít za stok ability hastu, nebo jakoby budeme mít s každým itemu de facto ability haste, ale čím víc ability haste, tím víc adidas, že jo, a tím víc buffů a tím víc sheetu pro náš tým a tak dále. Čili ability haste. Exhaust a flash, protože chceme exhaustnout případně někoho, kdo by skočil in, no a flash, to je klasika. Takže bez dalších keců pojďme přímo do hry. Dej tam ten like, bráško. Dámy a pánové, vítejte ve hře. A jdeme na to. Hrajeme Lulinu. Takže doufám, že dole v komentářích nebude nějak hodně... Oh. Oh my god. Co to bude dělat sračky? Nebo co? OK, chce být annoying, nevadí. Tak vypl se mi zvuk, zase to nahodíme. Nevím. Prostě... Z toho musím se tapnout nějak líp, nebo fakt nevím. Tohle je annoying as fuck. Tak chceme získat... Chceme vyrovnat to, že oni tady byli dřív. Proto jsme mi líšovali. Chcem dorovnat těch XP na level 2. Ideálně hitnout level 2, ať můžeme hrát agro. Mám Font of Life, kvůli tomu jsme mohli přežít jejich pouk. Tak teď to tam pošlu. Standardně už budu hitovat level 2, takže... tak jako by nevím, no, proč si jich bojíš? To je silnější, ale jsem ani neměl level 2, ale dobře. Nadí, no, tak naše AD carry je srap. Budeme to hrát hold pasivně. Budu prostě stát vzadu, co se dá dělat. Tak jsme tohle odvardili, má tu Gravese, čili budeme ideálně chtít mít prajo. Tak jsme mohli pomoct krabem, akorát nám exhaust, když jsme sám bacha. Na druhou stranu, oni použili hned, takže nebudu. No, to je úplně free, co dělá. Ten Braum absolutně trolí. Ten Master by the way, dáme, pánové. Tak, teď bychom to měl co nejdřív pušnout. Tady jsme mohli pomoct, já to klidně černu lázit, tady jde fakt v nejrychlejší push, co jde. Nice, tady. Já jdu roam. Půjdu s Gravesem jen druhýho kraba, protože on byl dole. Což znamená, že jsem tam měl stihnout. Pomůžu udělat pravo na midu. Tak udělíme si tady pravo. Máme oba kraby, let's go. Nice, pohodička. Tohle byl Gigafreak, budeme maxovat dvojku, protože Jinx je hypercarry. Což znamená, že jich chce co nejvíc attack speedu. Tak dali jsme si first blood, paradička. A jdeme do high. Tak vezmu HPčka. No i když. Nebude se hodit víc toho. Movement speedu. Tak vezmu Ardent Sensor, protože máme spoustu lidí, co to využijou. Pak po Ardentu možná pojedeme Harmonic, jako uvidíme. Nebo spíš stavku, no, stavka je broken. Nevíš, ten attack speed je prostě jenom podle maxování té druhé schopnosti, tam nejde o to. Jako neboj se tolik, jsem mnohem silnější, kámo. On nemá nákup. Jsou slabý jak čaj. Plus použili heal, takže se vůbec neboj. No, nic, no. Jak říkám, naše AD, kde prostě hraje jako... Hraje safe, hodně safe, tak jako to asi nebudu zbytečně hrotit. Já jdu dát wardu, takže tady máš shield. Nice. Dobrý. Bylo mi jasný, že to chce udělat. Tak.
Pohodička, běž. No, vás se hrozně bojí, no. Jakoby, nevadí. Vzhledem k tomu, jak se mají díky, strašně bojí, tak mu vždycky pomůžu odpušovat a půjdu pryč z linky. Takže tady jako je úplně zbytečný, že jsem. Jedině, že je nabejtíme, tak go. Čeho se bojíš? Dostaneš úšku. Nevadí, no. Nevadí. Aspoň to přežila, oni ho vyultili. To škoda, že nenakoupila, no, kdyby ta Jinxa nakoupila, udělala by líp, ale tak nevadí. Neuvedu ještě Ardent, no. Brown, to je nahitovaný. Okej, okay, to jsme zabili, nice. Teď to odpušujem. Pojďme i attack speeda. Nice. Tak hra chybí Gragas. Teď jsem měl recallovat, kámo. Takže tohle jinak dopadne hodně. Já mám vůbec. Já to musím udělat, no. Není jsme Shady, který backlo, creeflo celýho draka, ale tak co už. Máme first break na topu, aspoň něco. Tak tenhle cápek, jestli mě bude čísovat, tak trolí. No, teď máš nakoupí, no. Čo se bo... Tak jakoby nesmíš nic navolkovat, jak lopici. No, jsem posral. Mně nedošlo, že nemá red buff, teda že má red buff. Jajks, no. A tak snad ho zabije, tak ale. OK, nice, přišlo. Tak, jak máme budný Ardent. Tak tam hodíme stavku. Jdem do midu. Že to vypadá, že tím nikdo není, jak ale je na botu, že by bylo dobrý, kdyby to aspoň někdo bránil. I když support, ale tak jako aspoň něco. Ten ADTF bude hold annoying s tím pushem. Já to tady všavnu. Whatever, no, tak jsem se musel počítat. Surrender fakt ne, kámo. To je úplně perfektně vynebl. Děláš. Jakoby jo, no tak si tady tím free damage. Dobrý, už jsme to uholdovali dost, jdu do botu. Bram tam buffuje taky. Čeho se bojíš? No. Oh my god. Jinx se prostě hrozně moc bojí. Co mám dělat, no? Nic s tím neudělám. Kámo, nechceš hrát agro? Ten tam neultil ten Bram, ale tak nevím. Prostě kámo, lidu, jo. Nemůžu fightit, není dobrý. Já jdu base, tohle bude dive. No i když on jde, Darius. Nemusel být tak hrozně. Tak mi aspoň zavít ty creepy, že jo. Kámo, braňte to, já to nemůžu bránit, já chcípnu. Já aspoň snad zabijete všechny zúčastněný, dobrý. Tak, já beru cooldown boty. Nice. Tak já nevím, no, co čekali. Jaká je škoda, že mi za to přijdem vomit, no, což je prostě fail. Vezmu Locket Enchant a actually vezmu možná i tohle, protože heal nebo štít mi sníží cooldown, což by mohlo i super, když můj Locket Enchant. A ty štíty dávám relativně často, jak často mám štít? 7 sekund, no, to by mohlo i spicy, to by mohlo i hodně spicy. Tak, teď by to chtělo jít. Gragas challenge, dva. No jo, no. Budem pasivní. Nebudem nic dělat. Prostě jim tu hru dáme zadarmo. Ne, no, tak jakoby Darius jsou úplně nedělá na vlastně, ale tak co už. On to aspoň pomůžu šavnout. Pojďme to aspoň šavnout, kámo. Pojďme to šavnout. Let's go. Jdu base, mám locket. Pojď pryč. My budou hraný spíš do botu teďka, že by bylo dobrý, jak tam byl. Tak locket enchant. Jedeme Mega Drive. A let's go, no. Jdeme na party.
Fakt nevím, proč se ta Jinx tak strašně bojí. Jsme mnohem silnější než ten Ezreal s Bramou, no tak... No, no. Bohužel. Hold mi asi nedůvěřuje, nebo já nevím. Tak teď už nemá ten shield, že jo, takže nemůžeme dive board. Jako, proč se... OK, no dobrý, tak on backuje. Nevím, hrajeme jak... Kamu... OK, dobře. To byla free věž, no tak co už. Dobrý, hele, já budu spolupracovat s tou Akeli, já postavím pro ní vstavku a budu spolupracovat s ní. Dobrý, tak pojď. Vybombi ho. Stáš účko. Dádi. Dobrý, dám mu polymorf. Ta Jinx se stala na botu. No, no. No, co se dá dělat? Jinx afkuje. Hodně, tvrdě. Nemáme junglera, to nemůžeme chodit. Nemám odpušovat meď. Nemáš ani účko, kašle na to. To je blost, to je fakt blost. Všim tam chcíprem. Tak je to dobrý. Whatever, boys. Tak tam jděte, já tam nebudu umírat s vámi. To je fakt totální hovadina. Nemá ultimátku tak, ale já nemám ultimátku. Absolutně ničemu. Wow, kdo by toho čekal z toho stane? Nikdo, co? Pojď pryč. Wow, jak šokující zjištění. Oh, jo, no. Noob team, come on. To není moc o týmu, to je spíš jakoby... No jako jo, je to o týmu, ale je to o tom, že se rozhodujete, to randomnit, absolutně. Ne, no. Aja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 j
Nevadí, no. Ruins v Ricky na Jinx je druhý item, OK. Nevím, možná jich postavím Infinitu. Ale tak to nevadí, budu se s tím dealnout. Tak to z farmy. Já to nemám moc, jako jediný, koho můžu pořád pílovat, je tak, ale která se tváří, jako že by mohla něco actually udělat. Nejhorší je tam je, že já jsem pekl tu Lulu kvůli tý Jinx a reálně bychom měli dát carry jako svině, ale ta Jinx prostě, no, je jav. Darius to dostane catch. Vyprejď z toho miru, jinak umřeš. Nope. Jdu pěkně. Prosím tě. Tak, Gregor se tam solo. Počkej, a teď můžeme hrát tady do midu. Pojďme ho. Kámo. Zase, mám loket, mám všechno, ty zdrháš. Ok, no. Já nevím. Oh my god. Já se budu snažit prostě držet s tou Jinx, no, I guess. Ezri už nemá ult. No, teoreticky tohle můžu pílovat. Ezri nemá ult. Ok, nice. Skončil tak, anyways. Ok, Jinx se najednou rozběhla. Najednou. Proč to děláš? Oh my god. Ten sápek má úžasný talent na to, tam nikdyž nemá. No vlastně nám co nabídnout, no už. Když jsem všechny spole vysypal. Ach, jubej. No nic, dubej. Psal ty pěšky, protože to možná bude rychlejší. No, vyšlo tak na stejno. A jo, no. No, jo, no. Jako ono to je vynebl. Mega v pohodě vynebl, ale... Musíme začít tým fightit normálně. Pospolu. A ne, že prostě Jinx se rozhodne běžet sama někam. To je na prd. Nice. Dobrý, mám hashtag Mega Drive, let's go. To je Baron už. My jsme měli mnohem lepší skill než oni, jediný, kdo u nich nějak ultra dobře skilluje, je Amumu, teda Amumu a Gragas, protože jede AP, ale všichni ostatní mě popadnou. Tak já vezmu Harmonic Echo a dám ještě healy, což mělo být fajn, hodně fajn. Nevím, co dělá, kámo, tenhle sápek, ale dobře. Oni jako klidně můžou dělat Barona, oni ho dělají jako, jako jsme tam slepí, je dost možný, že ho dělají, tak ok, no, tak. Jako neface checkoval bych to úplně takhle jak idioti. Jako dělaj ho, no.
Nedělaj? OK. Tak nic moje podezření bylo založení na lži. Na hoaxu. Darius by měl ideálně splitušovat teďko. Protože my bychom neměli s ní brát teamfighty momentálně, protože jsme prostě slabší, ten Graves ještě nemá nic postavenýho, má jenom jeden crit item. Tohle bylo osnovní stavení Graves, kam jděte pryč, pojďte pryč, já nevím, prostě... Úplně vidím, jak zase někdo napíše, že jsem toxic nebo něco takýho, ale já nevím, prostě ty lidi jsou úplně hloupí. Prostě my na junglera, oni se snaží prostě, oh my god, prosím tě, dej mi break. A oni se snaží bez toho junglera prostě vzít draka, já nevím no, nevím. Teď mě určitě vyklingovali, že jsem zemřel, ach jo, nevadí. Pro furt je to vynebl, no, stačí jenom vzít normální teamfight v pěti. A je to v pohodě. Tak, nejspíš mám barona, ale to můžeme oddefovat. Jak říkám, no, stačí jeden fine fight v pěti lidech. Akorát bohužel ten SD už začíná být docela scary. 11 000, no. No. Graves je up, jo, nebo co? To mi neříkej. To mi nepovídej, že je ten Graves up. Aha, tak to je bezve. Oh my god. Skvělý, no, ta první hra v Masteru se ukazuje fakt super. Jakoby, ty lidi v Masteru se zatím tváří jakože fakt dobří hráči. Dobrý flash, kam. Whatever. To je úplně jedno, ta hra byla prohraná tak nějak v tu chvíli, kdy ta Jinx začala ukazovat, že hra je totálně vlastní. Nevím, jestli si myslí, že mu tu hru dá někdo zadarmo. Nedá, no, kámo. Většinou tu hru musíš vyhrát. Bohužel, no. Jakoby, mohl jsem asi možná víc roamovat do Daria a mohl jsem víc shadow toho Daria, teda Daria Gragase. Měl jsem mohl trochu víc pomoct Gravesovi, ale... To můj primární úděl v této stíře měl být ten, že prostě pomůžu Jinxe a budeme ještě šikanovat skrz to, že já jsem enchanter a Bram je prostě hrozně pasivní a Jinx má mega damage. Ale bohužel to úplně nedopadlo, no, takže jsme zase na nule a nejspíš, a pokud další hra bude vypadat takhle, tak jo, aha, oni na to půjčili Challengera, to je super, ale se mě toho Challengerami nikde. Ha, to je super, to je dobrý matchmaking. Takže ten Darius vůbec neměl business, jo. Ten jako, nevím, jakože... jakože byl challenger vůbec někdy? Nikdy. Co to je za matchmaker, kámo? Jakože já se jim můžu zlobit asi jak chci, ale tenhle týpek prostě hrál Monopoly a ten druhej, tenhle týpek hrál Monopoly, nebo spíš tenhle týpek hrál Člověče nezlob se a tenhle týpek hrál Monopoly, ty vole. Neměl šanci. Jinak jakoby v jungli to bylo even, na midu even, tady taky a tady taky. Nevím no, co tam dělal ten challenger. To je trošku joke tenhle matchmaking. No, bohužel. Jaký mám vydrej tenhle cápek. 50... I jo. Ajajajaj. Předtím, že někdo zase vyhlásí, že podněcu nějakou nenávist nebo jestli jo. Vůbec. Já spíš jenom říkám, co ty lidi mohli udělat a kdyby to udělali, tak jsme vyhráli. Což si myslím, že je furt jako dost velká část mých videí a ten důvod, proč se lidi na ty videa dívají, že jsem schopný říct spoustu good points a poučit a tak dále, že. Každopádně, dámy a pánové, tohle bylo dnešní video. V případě, že se vám samozřejmě video líbilo, tak můžete na videu zanechat like, no, pod videem komentář, nebo na kanále odběr. Dáme se zvonečka, jestli se vy stali úžasným felákem či felačkou dle vašeho genderu. Tady samozřejmě tu v popisku Instagram a úžasný Discord tohohle kanálu, nebo jakoby ne úplně tohohle kanálu, ale Discord, na kterým který je ve spolupráci s tím kanálem, kterým se snažíme sdružovat CZSK komunitu a budete tam moc mít na kříka speciální roomky ohledně hlasování, nebo ne hlas, no jako de facto hlasování ohledně nových videí, kam budete moct napsat svůj nápad na video a když bude mít nejvíc lajků nebo něčeho, prostě se tam vyjasní, že budete dávat jakoby reakce na ty zprávy, tak to bude video, který pak třeba natočím. Čili pokud chcete mít možnost kecat mi trochu do té tvorby, tak rozhodně doporučuji se připojit na Discord. Každopádně zároveň samozřejmě tu stále na kanále členství, takže pokud máte hluboko do kapsy a chtěli byste mě nějak podpořit, tahle možnost je taktéž a samozřejmě pokud se stanete členy, tak máte úžasné mouty a hlavně speciální videa, které budu ještě do budoucna rozšiřovat. Každopádně konec reklamní okénka, tohle ode mě opravdu všechno, já se uvidím příště, do té doby se mějte krásně a nazdar.